A to se jmenuje Anibol? To je sprostý. Kamže se to strká? Do vaginy a nafukuješ. A potom nacvičuješ vytlačenie hlavičky. To je fakt dost. Hele, s flaškou vína. Stálou práci si prostě nedokážu najít a ta hromada brigád rovná se málo peněz a málo času na děti. Zjistila jsem, že porodem manuál na dítě rozhodně nezískáte. Já bych dítě klidně ještě měla, ale mám s kým. Chceli jsme vám s Zdenkom něco povedať. Rozvádíte se? Čekáme miminku. To mě je pro děti. Jak dlouho po porodu jste nešukali? Na konci 6 nedělů. No, já to taky tak plánuju. Čítala jsem, že i muži se můžou rozkočit, trvalé pravidelně stimulovat bradavku. No, já tam mám nějakého brouka. To jsou tvrdci, to je jídlo budoucnosti. Já ti dám k soudu. Ale já jsem normálně po porodu úplně frigidní. Co ti nalívám? Jsi krásná, akorát vypadáš jako stará bába. Já jenom chci, aby moje děti měly tátu. Já bych úplně strašná mama, alebo ma opustíš. Já bych tě fakt chtěla vidět jeden jediný den, jak by si se staral o to miminko. Tak co my dva? Ty vole, v životě jsem neviděl Hedvigu jíst větrník. Všechny ženský jedí větrníky. Tajně. Chtěla by si smězit? Ty strašně chybíš. Pustit krásku. A to ty hormony, ale počkej. Tyhle těhulky, pojďme do vody. Hele, mamko, bude něco na relax, nebo na posilování, nebo...